Ahoj, vítám vás u dnešního videa, tentokrát za 25. týden těhotenství. Co se tenhle týden odehrávalo, to vám řeknu v následujících minutách. Tak, hnedka v úterý jsem šla do ordinace na gynekologii, kam jsem byla teda objednána na pondělí, jenomže jsem už minulý týden věděla, že mi to nevíde v to pondělí, takže jsem se tam asi od čtvrtka snažila dovolat. Prostě na naší gynekologii se nedá dovolat. Takže jsem tam šla v úterý prostě na blind s tím, že si to tam vysedím klidně, já nevím, tu hodinu, dvě prostě, ale přišla jsem tam, sestřička mi říká, no ale vy nejste objednaná, říkám, jo sestři, já jsem se snažila dovolat, prostě to je, tak říkám, tak já se to tady prostě jako i počkám a to ona, no já nevím, jestli vás vemu, tak přijďte odpoledne. Jenomže já tu gynekologii mám daleko asi 15 kilometrů, dojíždím tam, nemám jakoby přímo tady v Mostě, jezdím do Litvínova. A ona mi řekla, že prostě neví, jestli mě veme. Říkám, no dobrý, tak jako, jestli tady na mě najdete si těch 5 minut, tak budu moc jako ráda, že jsem sem třeba nejela zbytečně, když se sem nedá dovolat, tak jako já nevím, kdy mám přijet, jo. No, takže ona mi říká teda, ať se posadím a že se mě pak zavolá. No jenom, že už jsem tam čekala 2 hodiny a těch lidí tam nebylo úplně moc a vždycky ta holčina, která prostě přišla, tak šla přede mnou, což je jako i logický, když je objednaná, že jo, ale prostě nebyl tam prostě asi čas mě tam někam jakoby dát, tak jsem už to nevydržela, už mě to fakt nebavilo. Byl tam vydechaný vzduch, nedělalo se mi tam úplně dobře, tak říkám, zaklepala jsem na sestřičku, jestli mě teda může přeobjednat, tak mě přeobjednala na čtvrtek. Tak ve čtvrtek jsem tam byla hnedka na 8 hodinu, odkdy ordinujou, protože jsem potom musela mazat hnedka do práce. Nicméně jsem teda ještě zapomněla papíry v autě, takže jsem běžela pro papíry, říkám super. Sestřička mi říkala, no já vám jdu měřit tlak a že jo, jakoby moč už jsem tam měla odevzdanou z toho úterka. Já říkám sestři, nevím, jestli to je ale úplně jako, jestli vám vyjde úplně dobrý výsledek, protože teďko jsem přiběhla za to, no to nevadí, samozřejmě jsem měla tlak asi 140, jo, takže to nebylo úplně takový adekvátní ale ten výsledek, ale prej říkala, že je spokojená, takže dobrý. No a pak jsem šla klasicky na, jakoby k panu doktorovi, tam on mě teda vyšetřil. A já jsem mu u toho vyšetření říkala, že nechci ultrazvuk, že chci ultrazvuk až ve 30. týdnu. Když mi řekl, no ale musíme poslechnout srdíčko, já musím se podívat, jestli je všechno v pohodě. Říkám, no dobrý, no, tak jako to, tak mi tam na dvě vteřiny přiložil ultrazvuk, zjistil, že teda srdíčko jí malý byl je, což jsem ale říkala, že mě zrovna teďko kope, takže asi to, ale to je jedno, já jakoby se k tomu nechci nějak jakoby víc vyjadřovat prostě to. Takže další ultrazvuk budeme mít až v tom 30. týdnu. Jinak malá prospívá, hezky roste, kopance jsou čím dál větší, já už jsem nyní dneska ráno musela houknout, ať se kouká otočit, protože takový prdy, co mi dává do toho močáku, to jako už je to fakt nepříjemný, takže, ale ne, já jsem ráda, že je vidět aspoň, že je v pohodě, takže za to jsem moc ráda. No a ještě když se vrátím k tomu, tak se, jak jsem byla u toho doktora, tak tam mi vlastně vystavoval tu žádanku na to, jak pojedu do toho rakovníka na ten glykemický profil, protože, jak jsem vám říkala, nechci klasický vyšetření na cukrovku. Načiž teda on mi vypsal žádanku a já jsem šla k sestře, kdy ona mi tam hledala termín na další prohlídku. A samozřejmě, já jsem se koukala do té žádanky a měla jsem tam vyšetření OGTT, což je ten glukózový toleranční test. Říkám sestři, tady to vyšetření, to je to, jak se pije ta glukóza, ne? Jo, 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 to je ono. Říkám, no ale já přesně tohle vyšetření nechci. Tak mě poslali zpátky za panem doktorem a tomu jsem teda řekla, že ať mi teda prosím napíše žádanku na glykemický profil. Pak už to teda na podruhý vyšlo. Načiž on mi teda říkal, že jakoby to není moc častý, takže se prostě asi jakoby v zápalu toho, že to píše jak na běžícím páse, tak mi to tam prostě napsal taky, ale ještě jsem se tam koukla, protože bych byla jinak poslaná na přesně to vyšetření, na který nechci.
Jinak na ten glykemický profil jsem se už do rakovníka objednala, jedu tam 13. září, určitě vám z toho natočím nějaký kratěnký vlog, jak to probíhá, protože to není, není jakoby běžný vyšetření, nebo běžně to ty holky těhotný nepodstupujou, a já bych vám aspoň tady tím prostřednictvím chtěla přiblížit, jak to funguje. No a teďko, co se týče miminka, samozřejmě klasicky zase tady mám tahák, takže vám přetlumočím, co se děje s miminkem v 25. týdnu. Miminko váží asi 700 gramů a od hlavičky po zadeček je dlouhé asi 22 cm, pomalu se otvírají nosní dírky. Kromě plic, trávicí soustavy a mozku je vyvinuta většina důležitých orgánů. V hlubokodásních jsou pupeny, které se později přemění na trvalé zuby. Nervy okolo úst se stávají citlivější, aby po porodu byly schopné vyhledat mačinu bradavku. Plodová voda se vymění jednou za 3 hodiny. Což je teda fufr. Pupečník je už silný a pružný, vedou v něm 2 tepny a 1 žíla, která je obklopena rosolovitou hmotou, která brání zauzlení. Dítě dokáže zatnout pěstičku. Děloha končí asi 3 prsty nad pupkem a s tím, jak roste bříško, můžete zažívat stále častější bolesti zad. Ano, tenhle týden se mi zase ozvaly opět záda. Takže já se zítra objednávám na další těhotenskou masáž a už se nemůžu dočkat. Jinak co se týče mě, tak ještě v poradně mi sestřička navážila od začátku těhotenství plus 3,1 kg. A teďko jsem se vážila včera doma, ještě jen tak ze srandy, já občas hupsnu jakoby po ránu na váhu. A něco jsem asi zase zhubla, takže já fakt tomu nerozumím. Prostě jsem doktora mi říkala, že přibírám zatím jenom malou, že jakoby nepřibírám nic navíc, takže mě to vůbec jako nevadí. A jelikož už mi konečně začíná vykukovat bříško, tak vám ho ukážu, protože předtím nebylo o moc jakoby o co stát. A už si nevidím na prsty nohou. Jo, je to tak. A bříško vypadá, nevím, jestli uvidíte, zhruba takhle. Já mám na sebe teď ještě kalhoty a na kalhotách, ačkej, to se vám to ukážu, mám takovouhle vychytávku, co jsem viděla na internetu, protože já si nechci kupovat těhotenský kalhoty. Doufám, že to zvládnu v legínách a v punčuchách, ale nevím, prostě zatím to řeším takhle gumičkou, takže uvidíme. A tématem dnešního videa bude náš kočárek. Jenom předem chci říct, že ten vlog jakoby toho natáčení toho kočárku jsem točila, myslím, že v úterý. A není to úplně to, co bych si představovala, protože kočárek nemáme doma, ale máme ho u tety a přeci jenom nemám tam jakoby domácí prostředí, domácí podmínky, takže je to fakt takový hodně, hodně foferovitý, ale zase to video aspoň nebude mít 20 minut. Takže pojďme na to. Že já poprvé nenatáčím z domácího prostředí, ale natáčím u tety, protože tady máme schovaný kočárek, jak víte, tak mě prostě pověrčivost, že kočár nemá být doma. Já to moc nedám teda, ale prostě ty tam mi nabídla, že mi ho tady necháš, tady má volnou místnost a já aspoň budu mít víc místa doma. Takže jdeme na to. Tak tady je ten náš krasavec, máme takovýhle bílohnědej kočárek. Je to trojkombinace, ještě tady na posteli mám sportovní kočárek, autosedačku a tady nějaký příslušenství k tomu, tady je pláštěnka, pak tady nějaká síťka proti mouchám a slunečník. Tak tady ho můžete ještě vidět, v jaký verzi ho budeme mít v zimě. Tady máme rukávník, který je ve mně s takovou tou příjemnou minkylátkou a tady je takhle fusak, já vám to odkryju, takhle fusak s takovou kožešinkou a vevnitř je taky ta minkylátka, hrozně příjemný, myslím si, že malý v tom bude parádně teplo. Jinak kočárek má dole takovýhle úložný prostor, který je takhle klasicky na zip. Jo, toho místa je tam celkem dost, takže já si myslím, že na takový ty běžné věci úplně v pohodě. Jinak ta korbička se dá pak ještě menšíček.
takhle jakoby rozepnout a ohrnout a to dítě tam má takhle síťku, že jakoby může tak jako koukat trošku ven, ale abyste taky něco měla z toho kočáru, ale jelikož, jak jsem říkala v minulém videu, budeme nosit, takže malá těch věmů bude mít dost. Kočárek vypadá v té sportovní verzi, tady má klasicky takový to na nohy, tam to poutání, to dobrý je, že tady ten hořešek se dá stáhnout hodně, hodně dolů, takže třeba na sluníčko, nebo když to dítě chce spát, tak je to úplně super. Říkám, já nejsem žádný odborník, takže nevím, co bych vám tady o tom říkala, prostě klasický kočár trojkombinace, no. Nekupovali jsme ho novej, máme ho od kamarádky, která ho používala na svou malou zhruba rok a čtvrt, takže jako už je zajetej, ale jak vidíte, je v moc pěkném stavu, takže my nepotřebujeme nic novýho. No, tady můžete vidět klasický vajíčko, zase říkám, není na tom nic extra, je tady takováhle novorozenecká vložka, mělo by to být do nějakých 8-10 měsíců dítěte, takže to nám bude nějak stačit, jo, a jenom jsem vám chtěla ukázat. Už se nevidím na nohy, už to roste, nevidím se na nohy. Jo, takže prostě klasický vajíčko, já jako nevím, co bych to měla víc říct, no. Ještě tam chceme koupit takový ten menší fusáček jenom do té autosedačky, jenom nějaký třeba taky bazarový, nepotřebujeme mít úplně novej. Tak já doufám, že se vám vlog za 25. týden líbil. Jo, konečně nevypadám jako zombík, protože jsem se začala malovat, protože přestaly být vedra a trošku se mi zlepšila pleť. Takže budu vypadat na těch videích už možná i trošku k světu, ale prostě já to neřeším, prostě jak se mi chce, takže se mějte a u dalšího videa. Ahoj!